Škoda Parts Center je se svými více než 100 000 metry čtverečnými jedním z největších logistických center v Evropě. Zajišťuje distribuci Škoda originálních dílů a příslušenství po celém světě. Pro ostatní koncernové značky Volkswagen, Audi a Seat zajišťuje dodávky pro Českou a Slovenskou republiku. V roce 2012 byla dokončena druhá fáze rozšíření Škoda Parts Centra. Celková skladovací plocha činí 74 500 metrů čtverečních. Pracuje zde 535 zaměstnanců v třísměnném provozu 5 dní v týdnu. Celkovou plochu příjmu tvoří 8 500 metrů čtverečních. Denně se zde odbaví na 75 nákladních vozů od více jak tisícovky tuzemských i zahraničních dodavatelů. Denní objem příjmu zboží činí 3900 palet. Veškeré procesy příjmu i výdeje jsou řízeny na základě čárových kódů, kterými jsou označené všechny palety. Automatický výškový paletový sklad má 4 vstupní pracoviště, vždy pro 2 malé a pro 2 velké palety. Všechny palety projdou automatickou 3D kontrolou, kdy se kontroluje rozměr, hmotnost a typ palety. Palety jsou dopravovány 15 elektrickými jednokolejnými vozíky RGV ve výšce 6,4 metru. Rychlost vozíku je 4,5 metru za sekundu. Poloha každého vozíku je přenášena pomocí Wi-Fi technologie a čárových kódů, které jsou umístěny po celé délce trati RGV. V předskladové zóně je doprava palet zajištěna válečkovými dopravníky. Automatický paletový sklad je se svojí výškou 42 metrů, délkou 112 metrů a šířkou 52 metrů největší průmyslovou stavbou Mladé Boleslavi. Kapacita skladu činí více jak 30 000 palet. Palety jsou dopravovány do jednotlivých výškových úrovní pomocí 11 automatických regálových zakladačů, jejichž rychlost je 2,5 metru za sekundu. Technologie umožňuje skladování 14 základních typů skladových palet, přičemž plánovaný výkon regálu je více jak 2000 uskladněných a vyskladněných palet za den. Maximální výkon za hodinu je 220 palet. Bezpečnost provozu je zajištěna laserovou technologií. Elektrické troleje zajišťují napájení a komunikaci automatických regálových zakladačů. Vysoká flexibilita procesu skladování je zajištěna prostřednictvím dřevěných systémových palet. Maximální hmotnost skladových palet je 850 kg. Pro vychystání originálních dílů a příslušenství je k dispozici 10 samostatných pracovišť ve 2 úrovních, 6,4 metru a téměř 10 metrů. Proces vychystání je řízen systémem Pick by Light, Pick to Light, což znamená vezmi za světlem označené palety a vlož do světlem označené palety. Na dotykovém displeji potvrdí pracovník dokončení procesu vychystání. Na všech pracovištích může být odbaveno při maximálním výkonu až 160 objednávkových položek za hodinu. Stisknutím tlačítka je paleta uzavřena a automaticky odeslána na expedici. Změna směru palet je zajištěna otočnými stoly. Polohu a směr palet kontrolují světelné senzory. Veškerá automatizovaná přeprava palet probíhá ve výšce 6,4 metru nad hlavami operátorů logistiky. Celková denní kapacita je 25 000 objednávkových položek. Logistický proces je zajišťován 110 vysokozdvižnými vozíky a 160 mobilními terminály. Denně se odbaví 2250 palet do 90 nákladních automobilů. Nákladní vozy se Škoda originálními díly a příslušenstvím dopravují za více než 340 smluvními partnery v České republice, více než 120 na Slovensku a 105 importéry po celém světě.
Mimo to se odbavují originální díly a příslušenství pro 130 smluvních partnerů Volkswagen, Audi a Seat v České republice a na Slovensku. Zásilky do zámoří vyžadují dodatečné bezpečnostní balení, které provádí automatická obalovací linka. Každý den se do více než 100 zemí dodá okolo 9500 sortimentních položek. V tuzemsku je zásilka doručena zpravidla hned následujícího dne a do ostatních evropských zemí do 24 hodin od objednání. Škoda. Simply clever.